Trávník potřebujeme po zimě zregenerovat, potřebujeme ho vůbec dostat do růstu, aby začal růst, aby pěkně vypadal. Takže jaro je hodně důležité, většinou ty trávníky po zimě nevypadají dobře a my potřebujeme tomu trávníku dodat hlavně dusík, protože dusík je v tomto období právě velmi důležitý pro to přírůstání i pro to následné sekání. Pojďme teda do praxe. Jak budeme teda hnojivo aplikovat na náš trávník? Tak hnojivo, když se podíváme, má poměrně jemnou granulaci, což je dobře, protože vlastně taková jemná granulka dobře zapadne pod ty listy, dobře zapadne ke kořenům. Je dobré si říct, že takovou zásadou hnojivo aplikujeme většinou na ráno nebo na večer. Je to z důvodu teploty toho trávníku. Co se té aplikace týče, tak tady samozřejmě záleží, jak velkou zahradu máme. Dá se krásně nějaká menší plocha rozhodit rukou, protože to je relativně jednoduché dosypat si kraje rukou tak, jak potřebuju. Tam, kde už mám nějakou větší zahradu, nebudu se tahat s 20-kilovým pytlem, tam třeba můžu použít rozmetadlo nebo posypový vozík. Obecně, stejně jako u ostatních hnojiv, je velmi důležité nedělat přejezdy dvakrát nebo naopak nedohnojovat některá místa, protože to samozřejmě na tom trávníku půjde vidět potom. Po jaře přichází samozřejmě léto, v letních měsících taky je potřeba se nějak o ten trávník starat, něco mu dodat. Určitě ano, ono to navazuje na to, co jsem říkal, protože vlastně léto je úplně jiné období, hrozí nějaké letní přísušky, ten trávník nepotřebujeme hnát tolik do růstu, ale chceme udržet si zelenou barvu, takže tam zase je dobré volit takové hnojivo, které obsahuje vyrovnaný poměr mezi dusíkem a draslíkem, protože dusík nám právě udržuje tu barvu a draslík nám pomáhá eliminovat takové ty letní přísušky, ten trávník se daří jakoby udržet i v tom suším počasí relativně v dobré kondici. Dobře, no a teď dejme tomu, mě hnojivo na trávník zbyde, já nevím, z jara, z června, můžu to nějak smíchat a rozhodit to na podzim? To právě nejde. To právě nejde, protože ten trávník je potřeba na tu zimu nachystat a rozhodně nemůžu použít hnojivo, které má třeba nadbytek dusíku na podzim, to nejde. Musím použít takové hnojivo, které má právě větší obsah draslíku, tak aby ten trávník zesílil, tím pádem se stává odolnější třeba vůči mrazu, odolnější vůči chorobám. Já mám docela málo času a taky chci myslet na ty lidi, kteří mají chalupu. Dostanou se tam jednou za týden, jednou za 14 dní. Co s tím? Mám hnojit teda jednou týdně, jednou za 14 dní. Jak často hnojit? No, to je právě to, Petře. Ty klidně můžeš hnojit co 14 dní, anebo můžeš hnojit jako profesionál a použít hnojivo s dlouhodobým působením, s dlouhodobým uvolňováním živin, které vlastně, kdy to hnojivo je obaleno takovým pláštěm a ten plášť reguluje to uvolňování živin. To znamená, v závislosti na teplotě se ty živiny uvolňují. No a takové hnojivo právě hnojí třeba po dobu 2 až 3 měsíců. Takže nemusíš tam prostě lítat každý týden, ale můžeš opravdu nahnojit 3krát do roka, na jaro, v létě a na podzim. Romane, spousta lidí také řeší to, kolik hnojiva by měli použít na svůj trávník. Jak se v tom mají orientovat? Jak jsem zmínil, je dobré vlastně použít na to hnojení trávníku takovou ucelenou řadu. To znamená řada, která mi nabízí řešení jak na jaro, na léto, na podzim. No a třeba v současné době hnojiva, které jsou na trhu, mají vlastně ten obal v podstatě jako takovou výkladní skříň, že vidím přesně, jaké množství na metr mám dávat, v jakém období ho mám aplikovat, na jakou dobu mi to hnojivo působí. Čili v tom se pak dá poměrně jednoduše. Já už to vidím tady vlastně konkrétně, takže vlastně tento pytel 15 kg teda je vhodný na 500 metrů čtverečních. Teda 400 až 500 metrů čtverečních. Jak bychom to teda shrnuli, tu naši pravidelnou péči o trávník? Tak s lidem opravdu říct, že na pěkný trávník je třeba věnovat intenzivní péči, to znamená nepoužívat jeden produkt, ale skutečně rozdělit to na ten jarní, letní a podzimní produkt, hnojit prostě třeba na ráno nebo na večer, nemusím i hned po té aplikaci zalévat. Hnojivo si v podstatě vystačí s tou ranní rosou nebo s nějakou další následnou dešťovou srážkou, takže nemusíme. No a dodržovat takové ty základní zásady při hnojení, tak jak jsem říkal, právě nepřejíždět ty místa, 2krát nehnojit stejné místa a tak dále. No. Romane, já ti moc krát děkuju. Taky děkuji. Přátelé, právě jste viděli v kostce celý zahradníkův rok. Kapitola Trávník.